No, vše krásná, A co to je vše? Je tam mlčí. Co? Hledně se konce. Ty se modlej? Neznamená, že se modlej. Ježiši. Já mám úplně postiženou cestu. Ale je tam, je? Jdem. Hala. Je, hele, teď je to hezky kouká. Jo. Má barvičky. Ale babi, tady byl jeden. Ten je boží. Vždyť je tam. Fakt libovej. A tady to... Ale je to příjemný. Rozhodně bych nechtěla jako spadnout. To by trošičku bolelo. Já bych nechtěla spadnout, to by trošku bolelo. To je v novinách nedávno to bylo. Hele. Kdo to jsou? 20 manželů nebo co? Kouká, jo, kouká. Jo, počkej, ohni. Já chci vidět. Kde je? Pojď sem. Jdu. Je, ten je leskej. Roztáhni ten ocas. Ježiš, to zní divně. Očášek ven. Babi vůbec Hele, ne. kouká. Jo, ale i tak, babi. Babi. Ježiši. Mě hrábne. Myslím, že nejsem jediná, že? Hele. Jdem? Teď se natočil, tady ho vyfoť rychle. Ale já ho pak Hele, jdem? Jdem. Já dělám jako vlog. Víš? Tam se máme už půjdeme podívat. Do auta. Už do auta, co to? Táte prv, ježíš. Už? Tady je. Co To je hav. Pro mě to bude hafa. Tam je hav. Ano, tam je hav. Tam je pes. A tam je nějaký koníček. Ale ne, tam je hav. Ten je hav? Tam je hav. To je hav. Je tam prostě pes. Mates. Umřel nějaký mates. No to je pes. Hezký. Loucek. Pak lidskou. Klap. Já vám jezdím autem, ale Víš, je celkom dost lidí. Máme tady jsou bezinky. Tam jsou bezinky. Jaký Nějaký krásný bezinky? keř. A já nevím, proč já přijdu se s tím mobilem tady. Babi, musíme ti dát tam. Jo, tady toho uvidíme fakt. Ty pomeranče tam. Fuj, to je hovínka. Pak to ukážu babičce. To je hezký ten strom. Au. Ježiši Kristýno. Já ji neznám. Jo, Čekáro. Super. Tak. Ježiš. A vydrž. Ségra pozuje. Babička fotí. Já ne. Tak je vychodím Sofie jenom. O, musím pozovat. Ne. Jaký tam to? Bez toho mobilu. Jak ono to stojí? Ne, to dělat nebudu.
pozor. Ne. To druhou rukou, než někdo přijde, dělají. Ne. Ne, na druhou stranu. Jo? A tohle takhle. Ne, počkej, babi, nefoť. Počkej, babi, nefoť. Osvoboď. Že to nikam... Chci vyfotit u toho lva. Jo, a ještě Jo, to já taky. tak si vlastně každá kemuje. Jo, že právě ho Teď inteligentně. A ještě takhle. A teď naposled, počkej. To jsme tady takhle. Já tyhle si kořínky úplně zbožňuju. Nevím proč, ale... Zalezeme to. No. No. Vyskočit. A to tady voní. Ty stromy jsou obrovské. Který? Tenhle? Nevidíš? Já zdá se mi to, nebo to byl Vlasta. Byl to Vlasta. Byl to Vlasta. Nebo Limek. To vypadá, že to je to jaký... Jo. Četečky, teda ty Jasmín! A jo, ale voní to tady. Božský. Fakt. Já bych řekla, že jasmínu, ale jinak dobře. Já se bojím bezdomovců, nechápu, že nemůžu zvát. A tam jsou nějaký lidi. Co? Krásný. Hrozně to voní. To není nevědět. A to tady je hrozně hezký. Tohle video už asi ukončím, takže čau.